Tradiční japonské nože jsou vždycky trošku jinak. Tohle to je opravdu zajímavý kousek. Jsem to odhad na pracovní nůž. A třeba o tom později zjistíme víc. Krásná čepel. Jednostranně broušená. Dřevěná rukojeť. Jakýsi lockback. Chvilku přemýšlel. Ono to mate, to vypadá jako clip point čepel. Přitom ostrá je ta zdánlivě horní část. Výborná japonská ocel. A ten už je celý. Takovej trošku na ruby. Každopádně zajímavá zvláštnost.